pánové, dnes tu před vámi stojíme jako studenti 4. ročníku katolického gymnázia a zanedlouho ukončíme svoji pouť na této škole. Je pravda, že každý z nás dosáhl 4. ročníku jinak. Někdo velikou pílí a snahou, jiní se spoléhli na štěstí a někteří začali zdokonalovat taháky. Nevěřili byste, jak umí být studenti občas vymýšliví? Do prvního ročníku nás nastoupilo 29. Všichni jsme byli vyděšení z kroku do neznáma. Ovšem po adaptačním kurzu a hrách jako třeba Neber se s knězem, jsme si všichni uvědomili, že KGčko bylo nejlepší volbou a stane se i naší srdcovou záležitostí. Pan ředitel jistě přikývne, když řekneme, že jsme byli třída pokusných králíků. Na nás bylo zkoušeno mnoho nových věcí. Ne ze všech jsme byli nadšeni. Většina z nás sice ocenila, že jsme byli zbaveni výuky latiny. Méně z nás ale potěšilo, že nás čeká mnohem více matematiky a výuka fyziky i ve 4. ročníku. Nejeden nadšený fyzikář z oktávy nám jistě tiše závidí. Vyzkoušeli jsme si také geologii jako samostatný předmět a byli jsme zapojeni do prvních firemních a sociálních stáží, které nám neskutečně pomohly ve výběru našeho budoucího povolání, před kterým nyní stojíme. Naše třída je úplně jiná než všechny ostatní. A když říkám úplně, myslím úplně. V jaké jiné třídě je člověk, co nosí do školy vysavač nebo vrtačku? Jaká jiná třída se složí a koupí si hada, nebo natočí film? Nebo která má ve svých řadách budoucího ukrajinského velvyslance? Kdybyste hledali právě takovou třídu, bylo by to jako hledat jehlu v kupce sena. Každý jsme jiný. Našli byste mezi námi snad všechny druhy temperamentů a typu osobností. Občas se sice nejsme schopni domluvit bez hádek, ale vždycky se nakonec usmíříme. To dokazuje i dnešní ples. Tolikrát jsme se rozhádali a usmířili a všechny to stálo spoustu nervů, ale vidíte, i přesto tu teď všichni stojíme a nedočkavě čekáme na slavnostní ceremoniál, po kterém už nic nebude jako dřív. Bez facebookových anket by tento ples snad ani nebyl. Ach, jak jsme vděční sociálním sítím. Nesmíme také zapomenout na naše rozmnožení. Ve 3. ročníku nás totiž bylo ve třídě dokonce 31. Celý rok s námi strávila Paige z Kalifornie a Esmeralda z Mexika. Tahle zkušenost nám přinesla nejen nová přátelství, ale i jazykové dovednosti a alespoň částečnou ztrátu studu z naší anglické výslovnosti. Naše společně strávené roky by rozhodně nebyly takové, kdybychom neměli za třídního pana Havlíčka. První den v prvním ročníku, kdy má učitel poučit studenty o bezpečnosti, nám pan Havlíček řekl snad jednu jedinou věc. A to tu, ať neskáčeme z oken. Doteď naštěstí nikdo neskočil a nezbývá nám, než se modlit, aby tomu tak zůstalo i po maturitách. Pan Havlíček taky řešil spoustu našich problémů. Od těch z absencí až po ty vážnější, jako třeba problém s kočiškami na nástěnce. Že, pane učiteli? Chceme vám poděkovat. Ne vždycky jsme se s vámi shodli, ale i tak jsme vám neuvěřitelně vděční. Provázel jste nás a ještě chvíli budete naším středoškolským životem. Učíte nás, abychom přemýšleli za sebe a viděli svět ve všech barvách. Hned první rok pan učitel dokonce vystěhoval z domu manželku a na 2 dny si nastěhoval nás. Byli jsme rozmístěni po celém jeho pozemku, hráli jsme hry, grilovali a poznali jsme, jak žije mimo roli učitele. Dovolím si také říci, že naše vánoční dárky jen těžko nějaká budoucí třída překoná. To mi dali panu učiteli 2 kamerunské ovce a překonají nás jedině ti, kteří mu pořídí žirafu. Děkujeme vám a samozřejmě i všem ostatním učitelům, kteří se podíleli na našem vzdělávání. Třeba taková paní Polanecká by si zasloužila medaili za to, že s námi byla v matematice s tak nevěřitelnou trpělivostí. Rodiče nás občas nutili chodit do školy pod různými výhruškami a to nám pomohlo, abychom se víc naučili. No, anebo taky možná ne. Jejich zásluhou nám alespoň nestoupalo procenta absencí. Rozhodně jim ale patří naše velké díky. A nejen jim, i sourozencům, prarodičům, kamarádům a všem ostatním, kteří nás provázeli na cestě střední školou. Dnešní večer pro nás bude známkou toho, že už jde opravdu do tuhého. Maturita a přijímačky na vysokou školu, no, lepší už to nebude. Tento večer si proto chceme užít a doufáme, že i vy s námi prožijete sen v noci maturantské. Děkujeme.
maturanti. Roky strávené na gymnáziu patří většinou k těm nezapomenutelným. Jsou to roky prvních velkých lásek, roky prvních celoživotních přátelství a také roky prvního alkoholu, roky prvních oborů, které jednou budou vaším zaměstnáním. Řečníci na tomto místě většinou tvrdí maturantům, že všechno, co teď bude následovat, je jenom ve vašich rukou. Já si to nemyslím. Můžete být sice hrdí na to, čeho jste doposud dosáhli, můžete být hrdí na to, že se blíží ke konci, do cíle, až 13-letý školní maraton, ale vězte, že ani jeden jediný z vás toho cíle nedosáhne sám. Jednou z nejdůležitějších vlastností, nebo věcí, které vás v životě čekají, je naučit se umění být vděčný. Být vděčný znamená nebýt soustředěn jenom sám na sebe, ale být soustředěn na lidi kolem vás. A proto buďte vděční. Buďte vděční za tento den. Buďte vděční za všechny ty, kteří tu stojí kolem vás a mají vás rádi. Buďte vděční rodičům, prarodičům, přátelům, kantorům, všem těm, kteří byť trochu, ale přece jenom přispěli k tomu, že tady dneska stojíte. Já jsem vděčný, že jsem dostal vás a mám jediné přání, abyste využili veškeré vaše síly a energie k tomu, abyste pomohli vytvořit svět, kde budeme mít co nejvíc příležitostí k tomu být někomu vděčný. Hodně štěstí v životě. Tak jako první David Belán. Thank you.
Markéta Hrnčířová. Hrochová. Prosím, jako dalšího, Janu Karáskovou. A jako dalšího adepta vám představujeme Alenu Láníkovou. Teďko máme Petru Němcovou. Like this.
Nováčková. Bylo dobře. Patí! Pelikánová. Se spousty fanoušků. Ladislava Strýčka!
Kubová. If I could skip all the clouds and hear the wind singing out loud, if I could paint the sky full of blue, if I could find my place and reason, if I could turn back all the seasons. A přivítejte velkým potleskem Simonu Urbánkovou. Miroslavu Válkovu. Přivítejte velkým potleskem Veroniku Vostálovou. Prosím vás, nakonec přivítejte Kláru Cybertovou! Vyřešte si to. Takže velký potlesk. Vy, co to nevidíte, dostal šerpu. Dostal kytku. Ještě dostal stužku. Dostal spojenou. Pro všechny.